Dneska se pustím do hry VS Cluclu Land na hrací automaty. Jsem zvědavý, co to bude. Už se to spouští. Tak to vypadá, že to není na dvě obrazovky, jak jsem si myslel. Ale bude to něco jednoduššího. Tak já bych potřeboval, aby mi to takhle ukázalo v obrazovku a mohl jsem naladit trošku v obraz. Takže já posunu si kameru ještě. No jo, jenže já si teďka neposunu. Sakra, to bude menší problém, ale jenom menší. Jo, už si posunu. Takže takhle, abych nebyl moc daleko. Myslím, že na prostředek to asi dávat nemusím, ne? Čeká, tam to stejně není celý. Ne? Aha, no tak to jsem zbytečně posouval, tohle musím posunout nejdřív se. Ale to můžu vzít myší, tak. Oni se možná mohou zůstat s tou kamerou tam, kde jsem byl. Takže zase zpátky. Ten nahoře fialová čára je tam taky. No. Tak, no to nevypadá na moc složitou hru. To jsem na to zvědavý a můžu jít hned to vyzkoušet. Je tam nějaký zvuk nebo není? Tady to ukazuje nějaký divný zvuk. No jsem na to zvědavý teda. Tak co, já jsem tato ryba. Aha, jo, to jsem někdy hrál. Já takhle vytahuju ruku. A ona vytáhne ruku vždycky. No a za ten... To se tady objevuje. Za ten kůl mě to otočí. Aha, já jsem nejdřív myslel, že jsou to penízky. Oni jsou to zdi. Nebo jo, jsou to zdi. Ne, tak nevím, co to je. Jsem tady prostě něco objevil. Možná kreslím nějaký obrázek. Tady to bude, jo. Kreslím srdce určitě. No jo. Jo, ale počkat, to bude nějaký zkušební začátečnický level. Mně to moc nejde, protože já po každý vytahuju ruku směrem, kam kterým dám. Což zní logicky, ale... Ale je to hrozně matoucí. Já když vytáhnu, teď musím nahoru, tak dám nahoru. Ale teď já když chodím... Nahoru dolů, tak když dám nahoru, jak se nic nestane. Když chci doleva, tak musím doleva vytáhnout ruku. A jak dlouho ji držím, tak dlouho je vytažená. Tak tohle zvládat nebudu teda. No tak to vůbec. Ježíši Kriste. Doleva, nevím proč, doprava. Jede s tou nataženou. No tak tohle vůbec teda. Jak to? Co je? Čas mi došel, jo. Aha, bočka. Trošku si to dám na hlas, abych taky něco slyšel, co je. Jo. Je to mi celou dobu, se odpočítává čas už. No mě tady stačí už poslední. To se nedá, tohleto. Ježíši. No. To je hrozný. Se nedá. Já mám totiž furt tendenci vytahovat tu ruku tím způsobem, že tam, kam ona kouká, tak z jejího pohledu dát na doleva nebo doprava, a ne z mojeho pohledu. Nebo, no. Co, chce to po mně, co on nechce? Tak druhý obrázek. Tak jedu. A, tak už je to rychlejší a jsou tady nepřátelé, no, tak toho jsem se bál. Tak něco tady musí být, protože jinak bych si tady jezdil sám veselé, jak by se mi chtělo. No to je přesně to, že jsem chtěl teď úplně na druhou stranu. Au, tak tady vůbec nic nenahraju, to je konečná, to vím už dopředu. Kdyby tady šlo změnit ovládání, abych z pohledu té ryby to dělal, tak to by šlo, ale takhle. Já totiž takhle vůbec si to nedokážu naplánovat. Tyjo, tak to jsem nečekal, že existuje hra, kterou naprosto nebudu schopný hrát. Ale vůbec, no, tak to... Ani nečekám, že se to zlepší teda. No, já nejsem schopnej si tady uvědomit, na jakou stranu mám vytáhnout tu ruku. Já vím, na jakou stranu ji chci vytáhnout, ale nevím, jak toho mám docílit.
No tak se podíváme si, co tohle to asi může být za obrázek. Tak tam jsem přesně chtěl odjet od těchto nepřátel. To se asi ani nenaučím nikdy tohleto. Teď když dávám nahoru, tak nic. Teleport, dobrý. Nebo ne? Co je? Jo, to je smart, jo. Taky zajímavý. Teď dávám furt dolů. Kde to ještě chybí tady? Takže musím... Takhle? To se nedá. Tak na tohle fakt nemám buňky. Na tohleto ovládání. Byl nějaký dort, ne? No to je podobný, jako když je ovládání takzvaný tank ovládání. Tohle by měl tank ovládání. To znamená doleva doprava, se zatáčím doleva doprava, ať koukám, kam koukám. To by mi vyhovovalo. Ale tohle to je ovládání, že je úplně jedno, kam koukám, ale do jaký strany dám, tam vytáhne ruku. Pokud a může vytahovat ruku jenom do stran. No a to nejde. Tohle to teda, to je nad moje schopnosti. Ta mačka se tady nemusí, nebo dělá nic mačka, ještě vyzkouším. Ježíš, ona ještě střílí. No, tak. Ale třeba na to si zvyknu nějak. Nezvyknu, teď jsem chtěl zatočit úplně na druhou stranu. A nebo třeba zvyknu, nevím. Takže teď musím sem. Musím otočit nějak mozek, jo. Takže doleva. To bylo ale dlouho. Ještě nesmím to přehnat, když chci zatočit jenom nějak někam. Ale možná mi to i půjde. Počkat. Nahoru. Ale jsem chtěl předtím, abych to zatočil, takže teďka doleva. Tak tady nic není, aha. Ne. Sem. Pak chci takhle zatočit. A teď jsem chtěl dolů, no. A než to vypočítám, tak zase blbě. Tak teď tak. Takže je tady jiný obrázek. Se odpinknu. Tak projedu tuhle řadu. Tak zase doleva, v pohodě, teďka doprava. To bylo pozdě. To bylo přesně obráceně, než jsem chtěl. No to ne, to opravdu tady nemám šanci. No teď jsem chtěl dolů, jo, ale dával jsem doprava, protože samozřejmě já to hraju pořád z pohledu té ryby. Zase jsem dal doprava. Místo dolů. Když si tamhle na ty banány, tak musím dát teď dolů. To jsou stejně jenom body. Ještě tady tu stranu nějak musím. Došel mi čas, no jo. No teď hned chci zatočit dolů a dávám doprava. Zase z pohledu ryby. Já nedokážu hrát z jiného pohledu. Žádnýho vlastně, to není žádný pohled. Doprava. Teď dám dolů. Víc jsem měl držet, takže doleva. Tak. No to mě to stačí úplně bez nepřátel. Nevím, proč dostávám body za ty diamanty, nebo co to je, když stejně musím sežrat všechny, že jo? Tak dostanu vždycky všechny ty bonusy. No a to já myslím, že tady jsem skončil. To zkusím říct nějak takhle jednoduše. No, teď už se mi to zkazilo. To mi jako sežere život. Takhle průběžně střílet. Dolů. Dolů pozdě. Tak to projedu až sem. Jo, tak takovýmhle stylem bych po 50 pokusech se mohl dostat do třetího, no. Teďka alež nemůžu. Tady do toho. Prčic. Doleva. Teďka chci jezdit nahoru dolů. Ne, tam nechci. Do prčic, no, přímo do něj, no. Nechci zatočit do něj a jediný, co udělám, zatočím do něj. No, nevím, chvíli jsem myslel, že bych ten druhý po 50 pokusech mohl dát, ale jak si zjišťuju, že asi ne. Ale... Jo, chci to zkusit. Chci to dokázat, dostat se do třetího. Má určitě 150 levelů a já se chci dostat do třetího aspoň. A myslím si, že se to ani nestane. Otočit si to ovládání v hlavě tak, aby to nebylo z pohledu ryby.
děsný problém. Dolů. Já projedu tady ty všechny roviny. Tady je to jednoduchý. Tady dávám pořád jenom dolů. A potom to projedu v opačným směrem. Druhý tlačítko taky střílí. Tak. Teďka potřebuji dát nahoru, že jo? Jo. No já než si to otočím. Nahoru musím dát. Tak. Aha, to mi do toho hodilo vidle. Takže doprava, ne. Nahoru, otočím a teď doprava. Tak. Chci se zavrát doleva. Teď doleva, teď furt doleva. No to je nějaký smajlík. To mělo být jednoduchý, takže můžu zatočit tady. Teď jsem zatočil blbě, teď jsem to zmrvil nahoru, otočit teď. Toho. Ono to není hotovo, tamhle ještě ta čárka. Takže tam nebyla. No proto. Sakra, jo, tamhle ještě oko. No, teď jsem občas dal i do správné strany. Máčknout 180 bodů, děkuju za životy. To je ale závislý na tom, jaký je tam obrázek, ten bonus. Když bude nějaký hodně složitý, tak mám větší bonus, že je tam víc těch diamantíků nebo penízků. Jedem. Zatočím, zkusím je takhle vodorovně zase, to je jenom dolů dávám. Zvládnu i já. Já jsem to nezvládl! Já! To nejde, tohleto. Počkej. Ne! Ježíš, tam jsou dvě díry na celém obraze a já vlezu do obou. Je to normální. Ne, pryč. Ne. No jak to, Ježíši Maria? To není možný, tohleto, tahleta hra. To je normálně naváděcí. Mě přitáhnou ty dvě díry i ten nepřítel, i když se pošlu úplně od něj. No, tak nevím teda. V tom druhém musím mít nějaký štěstí, tohle se nedá. Evidentně se to dá, ale... Ono to má být jako lehčí, když já jenom vytahuju ruce tím směrem, kde jsem. Že... Pro mě ne teda. To je podobný, jako když někdo... Při simulátorech letadel... Používá invertovaný ovládání. Jako já. A nebo když si tam dá to lehčí, že když dá nahoru, letí nahoru, když dá dolů, letí dolů. Ale to se dá naučit, to ještě jako, je to pro mě trošku problém, trošku mi to komplikuje, ale to jsem zvyklý jenom na to. To jiný ovládání. Ale dá se to. Sice dělá mi to problémy, ale dá se to. Ale tohle, to je úplně jiný level. Přitom je to vlastně stejný princip. Nebo nevím, teda jestli úplně stejný, ale podobná věc. To bude nějaký golem, no zase jsem chtěl dát na druhou stranu a už to mám úplně zmrvený. Teoreticky bych to měl chvíli začít takhle používat. Mělo by se mi to zažrat, no úplně na opačnou stranu. A co tady ještě chybí? Tady mám všechno, ne? Někde něco, nevím co kde. Něco v prostředku. Tady. Ani mi nedošel čas, zázrak. No tak teďka zase. Konečný druhý level. To dvě díry a ještě dva nepřátelé tam. A ještě mě zrychlej. Tady jsem ještě bezpečí, nikdo mě tady neohrožuje. Že jak mě začne někdo ohrožovat? Tak mě to rozhodí, pošle mě to úplně jinám. Tam už to nemám před promyšlením. No tady už jsem taky končím. Takže zkusím takhle dřív otočit. Asi lepší bude to takhle prostě nějak náhodně projet aspoň. Tak. Pak se zkusit dostat tam, kam si myslím, že mám. Já jsem chtěl dolů, mě to zatočilo moc. Tentokrát jsem za to úplně nemohl. Ne, nikam, radši nikam. Uf. To bych mohl jít na ten obrázek, ne? Asi vodorovně teďka asi. Tamhle něco chybí.
Dolů, tudy dolů. Já jsem chtěl dolů, ne až tak moc, tak. Rychle to zatočit, no a do díry. Hele, já to přežiju, jak to? Já když se držím a přejedu díru, tak je to v pohodě. Já chci pryč od té díry. No, co tady ještě chybí do prčic? Tady ten prostředek, to je blbost, ne? Tady to takhle otočím. Já jsem chtěl úplně takhle. Zázrak, já jsem se dostal z druhýho. Tak to je úplně rekord, tohleto. To jsem ale zvědavý. Tak jedem, jedem. Bonus. No tak to jsem zvědavý. Ještě víc než normálně. Land 3 a bonus. Proč jsem zatočil? Proč jsem nejel rovně furt? Klem. Vůbec nevím, jak jsem udělal. To se mohu dojet ještě dál. Bonus 0. Jo, jako to jsem měl jako dokončit dřív, abych měl ten bonus, jo. Aha. Ne, tam nějaký. Jo, za všechno, co jsem objevil, tak to jo. A myslel, že za ten zbývající čas to bych neměl nikdy nic. No, tak tady je konečná. 30 těch tam zbývá, jo. Věcí objevit diamantíků, no ještě se neobjevil žádný. Kdybych aspoň vystřelil, že jo, tak bych ho sejmul před sebou. Doleva, doprava teda, už ani nevím, kde je levá prava. Já jsem chtěl jít jinam, tak pojedu úplně jinam, nahoru. Doprava, doprava, doleva. A možná, když je můžu takhle sestřelovat, tak to přece nebude tak lehký. Já tam jedu vždycky tak úplně tupě. Skočím do díry. Bych střílel. Co je? A tak mě to přece nemusí úplně zabíjet tolik. Se radši odpinknu. Přejedu na druhou stranu. Tady to otočím do protisměru. Já jsem ho sice sejmout, ale pak jsem zjistil, že to nejde. Teď si mám prachy. Teď tady nic není, jo. To je nějaký krab. Obrázek nějakého kraba. Ta hlava by mohla něco tady dělat. Tak nic, jo. A tak tady bude ještě. A tady. Ať je konec, prosím vás. Ne, není. Určitě nic, co tam... Tady taky nic není. Nemají tady delší ruce? No, nemají. No, tak já nevím, kde ještě to má být. Počkat. Třeba doprava. Jsem jezdil milionkrát. Je pocit? Díra. Jo, tamhle. Před dírou. Já jsem dával dolů, ale tentokrát. No a stejně to nebylo všechno. Chybí to někde ještě. Protože je to symetrický, takže to někde stejně chybí. A šanci se dostat dál. Takže tam další problém, kromě toho, že jsou tam díry, že jsou tam nepřátelé, že se to takhle, já se zapisuju, že se to takhle ovládá, tak ještě je tam problém, že je to rychlý a já nevím, kam mám jet, abych to objevil. Ne, no, tak nic, no, mama, nula. No, myslím si, že to nemá dál smysl. Ale zahraju si to ještě párkrát, protože mě samotného zajímá, jestli se to dokážu nějak jako přetočit v hlavě, abych to dokázal ovládat tak, jak já chci. To jsem teda opravdu zvědavej. Prčic. Teď nahoru. Ale ono to možná i půjde. Jo? Kdyby to bylo takhle pomalý, tak ještě by to šlo. Ale to je tím, že nad každým zatočením musím přemýšlet, na jakou stranu vlastně mám dát. Kdyby to bylo normálně, z pohledu té ryby, nad tím prostě vůbec nepřemýšlím. No. Tady bude. Teď nevím.
zase nějaký dort. Ne, to jsem měl blbě. Dolů leva. A teď dolů. Ale to musím strašně úplně nesmyslně přemýšlet. Tady nic, jo. To bude tady nahoře. Ne, tak to bude tady na koncích. Prčit, jak mám zatočit dolů takhle a teď jsem, to jsem dělal zase blbě. Ale, jo, objevil jsem to, tak a je to. Tak to teda. No to je všechno jenom díky tomu ovládání. Se tady peru s ovládáním, vůbec ne s tou hrou. Já nevím. Proč je to vůbec takhle vlastně udělané? Asi, aby to bylo těžký, no. Kdyby se to ovládalo normálně. Kdybych ani nevysunoval tu ruku. Ale prostě jel jako v Pac-Manovi tam, kam chci. Sakra, tady jsou díry. Ne, se budem pustit. To by to bylo moc jednoduchý. Co je, ježiš, já vždycky myslím, že už někam to jede a ono se to potom odpinkne, protože tam je nějaký díra, no. Už nestihl jsem zareagovat, dával jsem sice nahoru, ale to by mě zachránilo. Kam mám jít? Třeba sem, ale abych potřeboval na druhou stranu, tak takhle. To rozmáčknu radši. Je. Se odpinknu od zhora. Co po mně chtějí, když už je to v celku, tak něco v prostředku, dobře. Jo, tohle už jsme tam měli asi, nebo to bylo jiný, co mělo být v prostředku. Já jsem se dostal z druhýho. Po druhý. Jsem nečekal, že je vůbec někdy možný. Takže teď bude ten bonus. Tak dělejte, dejte mi tam. Mě skal nedají nahoru, protože nahoře vůbec nic není, takže jsem tam vůbec nemusel chodit. Tam byl znova. Asi to beru blbě. Ale něco tam bylo, ale svisle. Ne. Ne, já jdu už tam, kde jsem byl. Takhle, a to je stejně jenom kvůli bodům. No, nejde. Tohle ne. To mě zajímalo, jak tohle hrajou jiní lidi, jestli jim to vůbec nedělá problémy, nebo jestli ta hratelnost je založená prostě na tom ovládání. Asi bych řekl, že ne, že to dělá problémy jenom mě, no zase dávám tu ruku úplně na druhou stranu. To vidět krásně. Že mi to teď nepustilo tam, jak jsem přesně chtěl, protože bych skočil rovnou do díry. Tady to bude, to je jasný. To? Ne, díra. Rozmáčknu. Asi bude chat dojet, tak. To nic není, jo. Takový nahoře taky nic, jo. Díra. Je to uzavřený, hele, tamhle nějaká věc, to je jenom bonus, že jo? No, já jsem čekal, že to třeba všichni vybouchnou nebo něco. Tak teďka dolů. Ještě mě to nezachránilo, ještě tamhle dole budou. Tady? Ne, jo. Tak v prostředku. Do prčic, já jsem přesně věděl, jedu do díry, normálně bych uhnul, jo, každej by uhnul. Proč jsem neuhnul? No, protože jsem přemýšlel, na jakou stranu mám dát, abych uhnul. A nevymyslel jsem to do té doby. Teď já nevím teda, kde ještě něco může být, že by tady úplně dole? Ne, úplně nahoře taky ne. A takže tady je to takovýhle otevřený, ten motel. Tak to teda ani nevím teďka, kam mám chtít jet.
tím nechtěl. Jo, ono je to už vím. Ono je to u těch děr. No není. No tak já nevím, kde. Jo, tamhle u té díry mi to chybí. Se chytím, udělám tady kroužek a je to, no. Já to neviděl, že to tam chybělo. Cože, já jsem dál? Ale nepřijde mi, že by mi to šlo, že bych to uměl. Jenom začínám střílet furt. A snažím se vyhýbat dírám. To je celý. Pátý kolo. Díra. No a držel jsem doprava, že jo? Samozřejmě zase. Protože jsem jel doprava, tak jsem držel doprava, abych vytáhl pravou ruku. Jenže takhle to nefunguje. Ta ruka se vytahuje tím směrem, ne. Doprava z pohledu ryby. No to teda není ryba, jak tak koukám, co to je. Taký červený Pac-Man. Tak teď se aspoň dokážu podepsat. Napravím si reputaci, aspoň v podpisu. Na posledním místě, urá. No, na to, že jsem nejdřív myslel teda, že se nedostanu z druhýho. Tak už se dostanu z druhýho. No, ale to vůbec nic neříká o tom, jak to umím. Ještě ke všemu já musím ve správnou chvíli pustit, abych se pustil, no. Tam, kam chci, do toho směru. A když ne, tak mě to pošle jinam a úplně zase můj plán je v háji. To jsem třeba tady dopředu vím, že chci teď dojet nakonec a zatočit zpátky. Tak aspoň něco vím, ale když zatočím blbě, tak najednou už nevím vůbec nic. Ne, tak no a teď, když jsem takhle obráceně blbě, tak už se tím směrem neotočím. Co je se tohle za obrázek? Nějaký telefon, ne? Starodávnej. Tak, druhý level. Myslím, že minule jsem v tom druhém ani neumřel. Bylo asi klíč v tom, že jsem furt střílel. Jediná změna, co jsem udělal. Já budu furt střílet, protože to nemá smysl tady vymýšlet nějaký nestřílení. Odstřílení, až když mám, ježišmarja, ještě tohleto, to se mi tady obrací vždycky. Když mohl bych jako střílet, jenom když je to opravdu nutný, no tak teďka třeba nevím vůbec, co mám dělat. Teďka budu jezdit takhle svisle, ne, teď mi to právě nevyšlo, jak jsem o tom přesně mluvil. Takhle, tady to zahnu nahoru. Nejdřív chci jezdit prostě ty řady a potom to dodělat, jo. Taky mě sáhatí plány. Tak by mohlo něco být. Potřebuji ještě tady. Ano. Jak to? Když jsem střílel, já jsem myslel, že jsem v tu chvíli nesmrtelný. Ono mi to nějak nevyšlo. Krčic. Musím doprava tady, tak. Tak by asi tohle. To je i na druhé straně, rychle pryč. Přítil jsem se do žuzny. Krčic je moc rychlý. Tady. Jestli to není konec, tak to je můj konec. Čekaj, tady je to nějaký nesymetrický. Jo, to je loďka. Já myslel, že je to vždycky symetrický obrázek. Proto mi to nesedělo. No, sice jsem umřel, ale dostal jsem se dál, takže asi trošku líp mi to jde, no. Ale to bude asi tím střílením. Musím prostě zapomenout, že ta koule, co tam letí, co jsem já, nemá žádný předek. A, takže bonus, no, takže já jedu, zatočím, pojedu, podorovně jsem chtěl jet, no tak už jsem to zmrvil, ale možná je to lepší, no tak jsem to zmrvil úplně. Takhle, třeba se někdy stane, že i ten bonus dohraju. Kdyby to nebylo jsme tak rychlý, to není rychlý, pro normálního člověka to rychlý není. To se nedá, to já to neumím. To je zajímavý. Tak nemůžu umět takovou jednoduchou hru. Mě je zajímalo, jestli no z Let's Play u jiných to neuvidím, jestli to ty lidi umějí. Uvidím výsledek, no, to je dobrý, no.
Asi jo, na tom nic není. Bo mě zajímalo by mě aspoň, kolik to má levů. No, zase dávám doprava, když chci zatočit dolů. Vystrčit. Když chci vystrčit ruku, už nevím kam, prostě na špatnou stranu zase z pohledu. Možná, kdyby ta ryba neměla oči, nevěděl jsem, že tam má předek. To je taky blbost. Ty díry nespadnu, když se kroutím. Když jenom jedu rovně, jak... Přesto se měl jít tudy. Tak teďka tam pojedu doprava. Jo, něco jsem objevil. Co to musím načasovat doprostřed. A vůbec jako nesleduju ty nepřátelé. Tak tohle bylo maximum, co jsem tady dokázal. Tady ještě takhle, jestli to není všechno, tak teda nevím. Tak tady v prostředku se ještě zatočím. Tak tamhle ještě ty rohy zkusím. Tady. Tak tady. Odstrkám takhle pomalu. Kde mi něco může chybět ještě? Než půjdu nahoru, ne. Oprčit. No jak to? Já myslel, že jsem to tam kroutil. Teď dám nahoru. Tak já nevím, kde jsem to zkoušel. Vím, že jsem to zkoušel právě kolem té děury. Projíždět. Teď jsem si už myslel, že to tam opravdu není. Ono to tam zrovna bylo. Já se možná zapíšu na 9. Někdy. Na 9. místo. Možná. Kdybych ještě tohle udělal, tak možná. Ne, on se dá ještě jezdit skrz, no tak už je. Ale, stop. Ne, ještě sám jsem se zabil. Ještě ty nepři... Ještě taková... Taková schválnost, jo. Ještě mi tam dají bonus, jako aby ukázali, tak teďka už nikdo tě tady nebude obtěžovat. A já dobrovolně spadnu do díry, takže jsem to zkazil úplně sám. Nemůžu to na nikoho svíst. Jsem se ani nepodepsal, jo. Jsem tam nahrál totiž tak vysoký skóre, že už takovýhle nízký skóre se zapisovat nedají. A tady to zase nemusí být takhle pomalý, to pak jsem z toho, já si zvyknu na tuhle pomalost. Hele, zase srdce. A pak mě tam pustějí do ostrý hry a nestíhám. Zatočím. To není srdce, aha. Sakra, co to zase je? Furt dávám na blbý strany. Takže tady je nic, jo. Můj vršek. Zase jsem dal na blbou stranu. A tady. Ještě to není všechno. Takže to bude na téhle straně a dole. Co dá zase na správnou stranu? Ne, já se to neodnaučím dávat ve směru ryby. Ty pohyby. A pak budu hrát nějaký auta, kde se musí zatáčet vždycky ve směru pohybu. Nebo ve směru toho auta a budu dělat zase tohle, že jo. Takže nebudu mít už vůbec nic. A jdem na to, startujte mě. Si to tady vemu takhle vodorovně. I tady tu trampolínu, že jo, tam mě se rozhodí, že budu muset jít někam úplně jinam. Rozhodí tady ty děury. Zatím jedu skoro podle plánu, až na ten spodek. No, už je tady trampolína. To vemu rovnou takhle tudy, abych měl hotovou. Tak. To musím někam zahnout. Jsem tady dole, ne, že bych dělal něco, co umím. Jsem si to potřeboval rozmyslet, tak jsem se tam držel půl hodiny. No, tak to byl asi jednoduchý obrázek, proto mi to tak šlo. Ty trampolíny mi to nějak nezhatily. Takže třetí.
No to je bonus. To je tady... Jako dobrý, že je tady bonus, ale... Ten bonus měl dělat chytřejš samozřejmě. Takhle hloupě. Room. Krčínc. Snad nedá vybrat. No samozřejmě, že se to dá. $15,000. Ještě jednou tolik. Do 6. se musím dostat. Není možný. Myslím, že budu končit v tom, jak jsem skončil. Jedeme, doprava jedu rovnou, žádný zdržování. Taky člověk, kdyby už měl naučený ty obrázky, které se tady můžou objevit. Taky bylo jednodušší, bojím se pustit. Teď jsem se chtěl chytit, zaprčit se, ale blbou rukou nahoru musím dát, když chci nahoru. Ale hned se chytím, tak to projedu tady bezpečně nahoru. Jsme štěstí, jak už by byl konec, ale tamhle to ještě chybí u té díry. Proč co ono to chybí ještě tamhle u dolní díry? Ještě ne, jo, do pročic. Kde to může být? Zase to někde je vidět a já to nevidím, že jo. Se nechytil úplně dobře. Tak já nevím. Nevím, mně to připadá jako kompletní obraz tohleto. No a sežrala mě díra. Co ten prostředek tamhle? No taky nemá, má být teda. Teď jsem tam něco objevil, že jo? Nebo ne? Každopádně to pokračuje dál. Ježiš, já tak nakonec skončím na tom, že nevím, kam mám zajet. No, tak to je konec teda. Počkat, tady to bylo. Ne, nebylo. Takhle. Takhle. A ono mi to ani neukáže. A nebudu vědět. A tady jsem všechno projel. Já nevím. No je tam někde něco? Tam musí chybět na obou stranách, že to není vidět. Je to uprostřed tady těch křídel. Bo tady z té spotky, to je blbost, to by se vypadalo blbě. Mám držet nahoru. No neukážou mi to. Tak buď tam někde něco chybělo, já to nevidím doteď. Anebo na obou stranách něco chybělo. No tak teď jsem ale umřel kvůli tomu, že jsem dával nahoru a jel jsem do díry, já vím, no ale... Každopádně, kdybych věděl, co tam obarvit, tak už jsem to stihnul. Každopádně zajímavý nápad, že takovýmhle ovládáním vlastně udělat těžkou hru. Nebo tu hru založit na tom, že je to těžký. Ovládání, no nevím. No. Mě opravdu zajímalo, jestli s tím... Ovládáním takhle bojuje každý. A nebo tam mají jiný problém. Tady na začátku by mi to mohlo dát ten obrázek, který jsem... No jenže to byl zase... úplně jiný, ten mi tady asi nikdy nedají na začátku. No. Dobrý, tak ten začátek by tam mohl být jenom jako tutoriál, když bych si ho vybral. To bych úplně škrt. Ten bonus ve druhém kole, jako ve druhém kole mít bonus. Je to vůbec ve druhém. Teď. Ne, až ve třetím. Tak stejně. Moc brzo a zbytečně to zdržuje. Když tam nemůžu umřít. Čas.
zastavil. Já nestřílím, takže za chvíli, až tam něco pojede, tak já nestihnu vystřelit. Už vím dopředu. Tak teďka to vemu zleva doprava. Mě tak děsilo, že jsem ani nestihl zatočit. Přejel jsem díru. Co teď, sakra? Já bych mohl nabrat ty body i tím, že je budu zabíjet. I to, když jsem... Když jsem nejezdil, já už nic nevím, jestli jsem tudy jel nebo ne, ale evidentně ne. Kolik za to dostávám bodů? 800 nebo kolik, když ho zabiju? Tím bych se mohl dostat taky na to moje vysněné místo. Úplně nejjednodušší by bylo dostat se nejdál. V normální hře. Prostě zabrat. No bonus, no, to by taky mohlo pomoct. Co já normálně nějak takhle bych mohl jet, vůbec si to kolečko, no a co teď? Teďka tyhle buční, no přesně blbě. To je konec. No, takhle se mi to líbí. Nakonec mi to dokonce trošku i šlo ke konci. Kolik za to dostanu? Mám 11. Pět litrů. To jde. No, tak ještě tenhle, ten bych mohl dát. To už se párkrát stalo. A pak ten zatím. A jsem spokojený. Je, hele, zastavovák. Se toho nedostanu, ale zastavovák chci. Zhodně jo. Abych mohl skočit dobrovolně do díry. Pane bože. Nevím, co na tohle říct. Si ještě řeknu, co se stane. Ne, co se stane. Si řeknu, co udělám. A udělám to. No, teďka nesmím do díry. Zázrak, já jsem do ní nešel, nevím, jak je možný. Jsem zatočil někam, kam jsem nechtěl. Ta trampolína nemá držátko, takže za ní nemůžu se zahnout. A teď se takhle odpinknu. Tady bude určitě tak. Tady to musím taky zakroužit. Tady nic. Zase nevím, co tady. Já nic nevidím. Zase tady nevidím, co mám dělat. Ale jedno jsem našel. Vyzkusím tady okolo díry. Aha. Tady. Hurá. Brejle, hle. Ty teleporty jsou jako oči. O, ty díry. Málo bodů. Málo. Ale jo, pozor. A 2 litry mi chybějí. A to třeba nahraju, aniž bych se dostal z tohohle levelu. Hlavně neskočit do díry, pro boha. Blbost. Tak kde jsem? Se tady nahoře pojedu sem. Nechci do díry, prosím. Ježíš, já chci jezdit vodorovně, tak. Furt musím střílet. Ježíš. Trampolína. Takže sem a dolů. Tak. Tam jsou prachy, já chci, jsem rozhodně nechtěl. Já chci pro prachy. Já vím, že se nedostanu, ty číry města přitahujou, nebo já nevím. Jsou magnetický, no, konečně. To se brání, nevím, jestli za to něco mám. Ježišmarja, to jezdí ještě nějak rychlejš, ne? To už ne, to se... Není normální tohleto. No, tak tady jsem ale střílel, že jo, co jsem měl dělat. Překonal jsem se na 9. místo, prosím. 25, to by mělo být ono. A ještě dostanu něco? Nedostanu. Ale jsem na 9. Že jo?
Jsem na devátým, dokázal jsem to. 25 tisíc. Zázrak. To je můj světový rekord tohleto. A se podívám, kolik mám na Rotaxma. 25 tisíc je tady a tam je. Tam jsem to samozřejmě nehrál. 25 tisíc, hele. To by byl na šestým z 31. Na prvním je 100 tisíc, dobrý, no. Na druhým 60. No, takže to by bylo všechno pro tuhle hru, protože to je, pro mě je to teda peklo. A ne tím, že by to byla špatná hra, nebo já nevím co, ale tím ovládáním. Já nevím, jestli je ta hra právě založená na tom, že díky tomu, že to ovládání je tam udělané takhle naschvál, aby právě to bylo těžké. Myslím si ale, že ne, ale nevím to. Myslím si, že ne, že je to udělané normálně, že si tak řekli prostě tam, na kterou stranu člověk dá joystick, tak tam ta ryba vytáhne, tomu říkám ryba, on to není to ryba, to je nějaká kulička, tak tam vytáhne ruku. Ale samozřejmě, když já dám doprava a já jedu doprava, tak nikam ruku nevytáhnu, protože ji můžu vytahovat jenom do boku. No, takže když chci vytahovat levou ruku, tak někdy musím dát doleva, někdy musím dát nahoru, doprava nebo dolů. Podle toho, kam kouká ta ryba. Ne, počkat. To ne. No právě, že ne. Jak může být takováhle jednoduchá věc takhle komplikovaná? Jako jo. Já když dám nahoru. Jo. No říkám to dobře, ale zároveň to tak není. Já když jedu doleva a dám nahoru, tak dám nahoru pravou ruku. Když jedu doprava a dám nahoru, tak dám nahoru levou ruku. No. Takže tam, kam dám, a je to náhodou do boku, z pohledu té ryby, ne z pohledu, vzhledem k té rybě, tak tam dá ruku. Což není z pohledu té ryby. Kdyby to bylo z pohledu té ryby, tak bych vždycky, když dám doleva, vysunul levou ruku. Ať jsem otočený kam jsem, tak tam otočím levou ruku. Klidně i na druhou stranu, ale furt levou ruku. To bych dokázal ovládat, si myslím. Možná. Možná taky ne. Já myslím si, že by to bylo... Určitě by mi to šlo líp. Škoda, že to nejde. Nejsou tady dip switche, kde by se to dalo třeba navolit? Ovládání změnit. To neznámý. To zkusíme. Třeba nikdo nevěděl, co tím mysleli autoři. Zrovna to bude třeba tohle. Ale spíš si myslím, že ne. Když je to neznámý, tak asi to tam nebude implementované. Nikdy by to bylo ono. Tak jestli bude stejný ovládání. Čas 800, to tam bylo. Tolik. No teďka dávám... Čekat. Ještě si takhle odprezentujeme. Teďka dávám dolů. Si neodprezentujeme prostě tohleto. No to je právě ten problém, jo. Já teďka dám dolů a vytáhnu ruku. Vytahuju ruku, když dávám dolů. Pořád vytahuju ruku. A teďka už dávám dolů a nic se neděje, žádnou ruku nevytahu. To je ten problém pro mě. Je to logický, já vím, že to dává smysl, ale je to prostě jako, jak jsem říkal, v těch letadlech invertovaný ovládání a neinvertovaný. S tím druhým mám problém, ale stejně to dokážu s tím hrát. Ale tady to nedokážu. No, někam jsem se dostal, dokonce jsem nahrál šestý místo, kdybych to zapisoval. Ale teda, s vypětím všech sil. A hlavně já tady nehraju proti té hře, proti těm nepřátelům. Další věc je tam, že já za prvý hraju proti nepřátelům, za druhý hraju proti těm dírám, který mě zabijou, když na nich zastavím, nebo když se na nich nad nima netočím. Když se točím, tak mě nezabijou. Ale když tam jenom rovně vjedu, tak je po mně. Takže to je druhý nepřítel. A třetí nepřítel je samotný ten obrázek, že jednou se mi stalo, jednou jsem na tom skončil, že ten obrázek jsem měl celý vybarvený, ale evidentně tam něco chybělo na obou stranách, byl symetrický, ale nedokázal jsem za boha přijít na to, co, kde. Takže jsem ani nevěděl, kam cíleně jet,
snažit se to tam projet. Takže to je třetí věc, co hraje proti mně. Jako normální hra. Ale ještě navíc jako nenormální hra proti mně hraje to ovládání. To vytahování těch rukou. To je úplně to nejtěžší na tom ze všech. Protože normálně, kdyby to mělo jiný ovládání, tak přece ta díra, která tam jenom je, na jednom místě furt, tak mi nemůže nikdy způsobit to, že do ní spadnu. Nějakým zázrakem, nějakým omylem jo, ale normálně ne, že jo. Ale tady to byl můj největší nepřítel pomalu. Takže nevím, no. Je to rozhodně zajímavý. A tohle bych tomu teda nevytýkal, i když mě nebaví, nebo vadí mi, když hraju proti tomu ovládání. A tady to ovládání je asi úmyslně takhle udělané, aby to byla součást té hry. Ale to je právě to, co mi vadí. Ale nejde to ani napravit, když ta hra je na tom založená a schválně je to tak udělané. No. A vytknul bych tomu teda úplně jiný věci. Tohle to nemůžu tomu vytýkat nějaký základ, na čem je to postavený úmyslně. I když možná, kdyby se to dalo aspoň přepnout do toho druhého ovládání, tak by to bylo hratelnější pro mě. Mohlo by to být zábavnější a pořád by to nestratilo tu hru. Ale to je jedno. Ale vytknul bych tomu teda jinou věc a to je začátek, že když se začne hrát, tak je tam vždycky ta pomalá rychlost, která se ve hře potom už nepoužívá. Protože tam jsem rychlejší a v těch dalších levelech mi připadalo, že jsem ještě rychlejší. Takže když to člověk hraje víckrát, tak pak už to jenom zdržuje. Pořád na začátku ten základní level, kde není žádný nepřítel, jenom to mám vyžrát. A nudit se tím, že to jezdí pomalu, není tam žádný nebezpečí. By to jelo aspoň rychle. Aspoň se tam teda mění ten obrázek, že tam není pořád stejný. A druhou věc bych tomu vytknul, a na tu nevím teda, jestli si vzpomenu. Ještě před chvílí jsem na ní myslel, a teďka už nevím. Jo, vím. Ten bonusový level. Ve třetím levelu, myslím, byl. To je hrozně moc brzo, že jo. Člověk si odehraje jeden level, teda ten tutoriálový, pak si zahraje normální. To teď nevím, jestli ten tutoriálový. No, to je první, druhý a třetí je bonus, ne? Myslím, že jo. Zkrátka je hrozně moc na začátku. Že já jsem se ještě ani pořádně nerozehrál a už tam mám bonus. Což je normálně dobrý, že je to takový odpočinek, člověk si tam nahrabe body, možná získá nějaký životy, nevím, jestli za body se tady získají životy. Ale když to mám už ve třetím levelu, tak to znamená, že se tam dostanu po každý. A zase to jenom zdržuje. Zase tam není žádný nepřítel, jenom to mám projet. Takže já bych to udělal dál, třeba na pátý level, nebo na šestý, nebo tak nějak. Ten bonus. A ten začátečnický level, ten bych úplně asi vynechal. Jo? U automotovky Core, kde se může člověk koukat, jak to má vlastně hrát. Může se to na tom naučit dobře, no ale tak nebo na začátku bych dal menu, jo. Chci to odstartovat s tutoriálem, nebo nechci. Věřím tomu, že spousta lidí by dala, že nechce to hrát s tím prvním levelem, i když do toho musí hodit peníze a mají to, měli by to vlastně o ten level kratší tu hru, tak podle mě nemá smysl to, ten tutoriálový level hrát, když je tak jednoduchý. Nebo zase naopak někdo by si mohl vybrat, že jo? Si řekne, já se dál nedostanu, tak aspoň si zahraju i s tím tutoriálovým a všichni by byli šťastní. Takže tohle bych asi tam viděl jako dobrou změnu, ale jinak asi všechno, co k tomu můžu říct. Dokonce to jde pro dva hráče najednou. Koukal jsem, že se tam můžou i srazit. Což je zajímavý. Že to vyžírají teda oba dva, takže by to mělo být jednodušší tím pádem. Nemůžou se zabít, vypadá to. A můžou spolupracovat. Nepřátelé tam pořád stejní, aspoň to tak vypadá tady odsaď. Takže já tady ještě přepnu zpátky ty dip switche, aby to bylo tak, jak to bylo. No a můžu to vypnout, protože tady s tím už toho moc nenadělám. Kdyby to, jak říkám, kdyby to mělo jiný ovládání, který je součástí teda hry zamýšlený takhle asi, tak bych se mohl ještě pokoušet dostat dál, ale tohle to mi opravdu dělá problém. Odbatit to budu určitě jako průměrnou hru. No. Je to dobrý nápad a celkem v pohodě. Zajímalo by mě teda, jestli ostatní lidi, třeba, že jestli jsou lidi, kterým to ovládání přijde úplně v pohodě a nemají s tím problém. To by mě zajímalo. Jestli opravdu pak hrajou jenom proti té hře a ne proti tomu ovládání. Takže já budu vylosovat další hru. To znamená, že já si tady vemu tohle.
Protože je tady nový podporovatel, první teda, který chtěl zvýhodnit PlayStation, takže PlayStation už je v seznamu dvakrát. Takže je teďka větší šance, že se budou losovat, moment, ubereme 29krát, ještě bude zvýhodněná hra. Takže že bude větší šance, že se vylosuje PlayStation. Takže jdeme na to. A je to ku podivu Amiga, to je taky dobrá volba. A z Amigy, kde pak to máme až tady na konci, jo. Počkat, já jsem nevymazal, teď úplně mě to vykolejilo. PS. Clu. Co tam zase píšu blbosti, že jo, jasně. Tady mám přes ruku. Cluculant. Delete, tady nenajdu, odstranit řádek tady najdu. Tak, takže konečně si tady můžu vylosovat tu Amiga hru. Takže příště to bude Amiga hra, která se nazývá 4 Get It. Tak to jsem v životě neslyšel, ale tuším, že to budou buď 4 hry v jednom, anebo to bude nějaká logická, kde musím spojovat nějaký 4 stejný. Nějaký Tetris, Columns, Puyo Puyo. Takže teďka je důležitý náhradník, možná, jestli to nebude hratelný. A to je Dragon Tales 2 Tournament. Dračí kostky, nebo nejsou kostky, tajly. To jsou dlaždice nějaký. Dračí dlaždice 2 turnaj. Tak to teda netuším vůbec, ale zní to líp. A druhý náhradník, zombie. Taky neznám. To budou určitě zombie. A nemůže být nic jiného. Protože zombie měkký. Jako příkaz, abych zombil. No. To je zajímavé, že ty hry s zombie má. Vlastně vždycky se tam ty zombie zabíjejí. A že bych já hrál za zombie, to se asi jen tak nestane. Jsem snad ještě ani neviděl. No nic, jinak se tady můžete podívat na seznam všech videí, pořídit si tam nějaký odměny, případně zvýhodnit jednu hru, přesně jako to udělal poprvý v životě od existence tohohle kanálu člověk s přezdívkou Silent Hill, který je tady pode mnou. Tady. Protože jsem se rozhodl, že každý podporovatel dostane takovouhle věc. A Silent Hillovi, kterýho jsem tam vepsal do toho přímo, je to sice malinký, asi to nebude moc čitelný, tak po dobu té podpory tam bude mít tady ten odznáček, nebo co to je. A jemu jsem vybral hodinky kapesní, nebo takový ten ty cibuláky, nebo co to je. A to je ve skutečnosti, jsou to hodinky, které sakra. Teďka nevím, jestli se s tím dá cestovat časem, anebo zastavit čas. Musím to zjistit. Takže počkat. Takže já tohle to vypnu. Tady už všechno víme. Jenom se tajně podívám, jo, co ty hodinky znamenají. Protože je to strašně důležitý. To má jako odměnu, aby věděl, co s tím může dělat. Vlastně, že jako žádnou funkci nemá, no, ale o tom budeme mlčet. Jinak já o tom ještě budu mluvit potom v rozhovorech, pohovorech, takže teďka to nebudu moc rozpitvávat. Jo, takže od teďka s těma hodinkama může cestovat časem. Jsou to hodinky na cestu, cestování časem. To má za tu podporu 30 korun. Jo, 30 korun poslal na účet, dostal za to členství bronzový a zvýhodnění té platformy. A ještě navíc za to může cestovat časem. A když mě podpoří někdo ještě další, tak ten dostane něco jiného. Nevím teda, jestli taky takhle dobrou věc, jako cestování časem je dobrý. Uvidíme. No jinak, já jsem teda vylosoval, kde to se mám tady. Vylosoval jsem teda 4 Get It
To nevypadá jako 4 hry v jednom, to vypadá jako nějaká ta logická anebo nějaká normální hra. Ale spíš nějaká krátka. Já to typuju na logickou hru. Takže uvidíme. A pokud to bude nějaký nesmysl, protože je to opravdu divný název, tak se pustíme do nějakých dračích dlaždic. 2. Druhý díl, takže by to mohlo být něco... Ale nemyslím si. Myslím si, že zůstaneme u toho Get Itu. Tak jo.